Ty krávo, ty vole, tak já už nevím, vole, mě fakt jebne, vole, tam je už je venku je tma určitě, vole. Jo. Ty vole, tak co, dělá to něco? Ne, tam je tma. No to vidím, že tam je tma, vole, a tady je taky hovno vidět. Ty vole, tak jak my to budeme řešit, ty vole, rozumíš, tady vole, vysedíme vejce u toho, vole. Pojď se na silnou nějaký brýle, vole, co to je? Peťánku, ty nosíš brýle. A nenosím, ale tak jak si mám pomoct, já už nevím, ty vole, jak jako rozumíš. já? Ty krávo, já nic nevidím, vole, co to je za sklo, vole? Ty vole, co to je za optiku, co tady máte, ty vole, tak jestli se na ten fotbal koukáte, vole, takhle, tak to se vůbec nedivím, vole. Já jsem si žádný iluze nedělal, vole, a tohle je celkem jasný, vole. Zkusme toto. Ty vole, co to je za blábol? To je... Ty vole, s láskou chci vstávat, láskou chci spát. To jsou takové moje starší věci. Ty krávo, co to je za cint, ty vole? To je takový ty vole, co to je za verše tohleto, koho tohleto zajímá, ty vole, skoč někam jinam, vole. Cíti moje takové. Ty krávo, já mám taky rád lidi, vole, nemusím to takhle vyblejt na internet, vole, že s láskou chci vstávat, lásku chci brát, vole. Ty krávo, já můžu ti takových věcí říct, vole, 50, 100 tisíc, vole, rozumíš, s láskou. Jasně. S láskou, vole, i soudce, vychcace, i doubce, vole, nebo já nevím. Ty vole, no, to se nedá koukat, vole. Já se jdu vychcat, vole, tady s láskou. S láskou chci vstávat, lásku chci brát, ty vole. Ty vole, zasní to a zkus tam pořešit něco, ty vole, naprčí ten internet. Ty krávo. S láskou chcouce, vychcat se chcouce. Paradoxně.